Blíží se doba, kdy tramvaje vyjedou za hranici Prahy do Středočeského kraje. Již delší dobu se hovoří o trati z Kobylis do Zdib. A poslední dobou přichází dobré zprávy o tom, že by tato trať mohla skutečně být postavena. Tramvaj výrazně zlepší dopravní obsluhu dolních i horních Chabar a především Zdib. Ale to není jediné. Hlavní význam bude mít trať pro dojíždějící do Prahy z Neratovic, pro které vzniknou záchytná parkoviště o kapacitě celkově 1500 míst. Nová trať bude začínat u vozovny v Kobylisích a celý nový úsek, který měří 5,5 km, povede prostředkem Ústecké ulice. Na území Prahy na ní vzniknou celkem 4 zastávky. Počeradská, Prunéřovská, Dolní Chabry, dnes Osecká a Měděnecká. Další dvě zastávky vzniknou na území Zdib. Jedna v obydlené oblasti a druhá u sjezdu z dálnice D8. Zde má také vyrůst největší z parkovišť P+R a navíc terminál pro příměstské autobusy, které sem budou zkráceny z Kobylis. Z Prahy sem dojedeme tramvajemi 17 a 24, které budou prodlouženy z vozovny Kobylisy, respektive Kobylis. Noční 95 by měla být i nadále ukončena u vozovny. Drobné změny se samozřejmě projeví na autobusových linkách v Chabrech. Kvůli přejmenování Osecké na Dolní Chabry bude konečná linek 162 a 913 přejmenována podle blízké ulice k Draháni. Linka 162 se bude také vyhýbat Ústecké ulici za vozovnou Kobylisy a do Chaber bude projíždět za obchodním centrem dnes zatím polní cestou. Také se zruší linka 169 a mezi Čimicemi a Chabry bude jezdit jen 202. Asi se ptáte, jak bude taková příměstská tramvaj fungovat? Jestli se třeba bude nastupovat předními dveřmi, nebo jestli bude mít číslo začínající přístovkou. Ale to, jak se ropidí dokument, který se věnuje rozvoji dopravy uvnitř Prahy, neřeší. Tak třeba někdy příště.